Tak, podívejte se, jak mi hejbe zub. A? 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 No? A když bojí se zubaře, tak jako já zkusím mluvat sama, už to hejbe dlouho. Jo? Tak, dívej se a a a a aha, aha, ja, jak se podívejte, tady se vám zub ještě je plombovaný už, podívejte se, to bolí, to Margita Strejková, už mám venku ten zub, už mě nebude zlobit.